从后家呢，是这么不是世界。To tím, to tu kávu hlavní určitě. Ten si dal hodně silný kafe, kurva. S rumem. Bez rumu. Zase tak hezky. Tak musím říct. Vždy, prvně, klidně. Ještě to nebo měl vklidovat, se tím budu jenom stříkat, oči zavřít. Ale jako mi povolit ta. Ale jenom zvednu bradu. Čeknu to. Vy. Tak, já teďka označím. Tak, tak se trošku na stranu. Maličku jenom. A oči ne tak křičovitě, jako spíš povoleně jenom, ale mít zavřený. Tak ještě podám zrcátko, kde ten vpík jde. Kouknu se na tom. Těch ramenek a hlavu hezky uvolnit a zaklonit. Jenom maličko trošku tak na stranu. Dobrý. Úplně se uvolnit. Oči ne tak křičujte, jo? Hezky povolit, ale mít zavřený. Dobrý, to je jenom takovej ten... A je to. Tak, chvíličku dá vydržet. Vteřinu, a v pohodě, jo. Ještě takhle chvíličku zůstat. Už to bude tam. Aha, jsem taky nikdy nechápala, jak se to dělá. Ocukej se. Už to bude. Teďka trošku zaberu. Hop. A je to. Akorát jenom, já to zašrobu, jo, tak ještě vteřinku a už si můžu odpočinout. Jo, to je jenom poslední záležitost. Můžete si odpočinout. Ty vole, už jsi moc dobrý. Tak a je to, tak zase to kouci. To je úplně fajn. Je to všechno. A to se to líbí. Řekni, bolí to? Ne. Tak jak člověk ví, ojanámi.